Star, jak mám ten obsah na SD kartách, když prodám 3D tiskárnu někomu, tak tam má SD kartu, tam má nachystané soubory k tisku pro tu jeho tiskárnu i s těmi tiskovými profily do Simplify 3D, nebo respektive ze soubory, které obsahují i nastavení do Simplify 3D. Tak tohle teda není NDR, ale je to CR10 s tím mým krátkým extruderem, který taky nabízím. Ale jedna z nových věcí, která bude na té SD kartě, protože ten obsah se postupně rozšiřuje. Vy, co ten obsah už máte v nějaké podobě, tak vydržte, až budou funkční stránky, i se shopem, ale stránky, kde bude vlastně uvedený aktuální obsah toho té SD karty, těch nastavení a tak dále. A pokud tam bude něco, co vy nemáte, tak si to buď budete moct stáhnout, nebo vám to pošlu na základě požadavku, to ještě nemám vymyšlené, jak to bude, jestli bude na principu nějakých účtů nebo tak. To se ještě dořeší. No ale jedna z těch věcí, co tam teď přibude, bude tenhle ten vláček. Je to dětský vláček, takový ten úplně mrňavý pro mimina, jo, prostě mašinka ťu ťu, šu šu, ču ču, podle toho, z jaké země jste, nebo šiše. Úplně jaký ten malinký primitivní vláček s takovým primitivním kolejištěm, jo. I s mostem, který se teď zrovna tiskne, na kterém si tady ukážeme jednu věc. Ten vláček je stažený normálně z internetu, jsou to free modely, akorát já jsem tam některé věci upravil a ještě upravím, jo. Některé věci jsem buď blbě pochopil, anebo byly prostě blbě, prostě nějak na sebe třeba ty koleje úplně nepasovaly. Tak dále, jo, ale prostě jsem v podstatě přidělal pár dílů a chci dodělat ještě komín, jo, protože mám představu jinou o komínu dětského vláčku, než je ten originální a tak dále. Každopádně to bude prostě na té SD kartě, zase kompletní set lokomotivy, vagónku s kolečkama, díly toho kolejiště, jo, rovné díly, zatáčky, křižovatka, jo, jako výhybka. A tady ten most, jo. Ono se to dá různě kombinovat samozřejmě. A tady na tom mostu si ukážeme přemostění, jo, o co jde. Já o tom často mluvím, o tom bridgingu, a tady je ideální způsob, ideální místo, ideální případy si to můžeme krásně ukázat. Tohle přijde propojit. Ono se to ještě kousek vytiskne takhle šikmo nahoru a pak to přijde do velké, přes velkou dálku, že to vlákno skutečně bude tisknout do vzduchu, tak proběhne takzvaný bridging, čili přemostění volného prostoru vláknem. Ono to tam samozřejmě, když je to velice daleko, jo, tady to bude dost daleko, tak ono se to trochu prověsí, jo. Ale jde o to, aby to prověšení bylo co nejmenší a někdy je jako v případě toho modelu, záleží na tom, o co jde, je milejší nebo menší zlo, trochu prověšené vlákna nebo nedokonalá ta první jedna, dvě vrstvy ze spodu, než se tam, jak to říct slušně, než se tam otravovat s nějakýma podpěrama. Jo. Čili pro ten takzvaný bridging se v Simplify 3D nastavují parametry pro tenhle typ tisku, pro to přemostění. Nastavuje se tam v případě, že jde o přemostění, jak se má upravit rychlost, jak se má upravit průtok materiálu, a co je hrozně důležité, jak se má to přemostění, ten speciální režim tisku, jakoby přetáhnout přes ty pilíře, přes ty podpěry. Aby ten bridging nezačínal na hraně, kde by třeba nemusel dobře chytnout, v případě obzvláště nějakého ostrého úhlu, ale že ten bridging začne víc v hloubce toho pilíře, jo? A když jede už přes to prázdné místo, přes tu propast, takže už je jakoby dobře rozjetý, nebo jak to říct, jo. Pak se tam ještě nastavuje, jestli ten bridging platí jenom pro vnitřní vlastně plochy, anebo jestli se to nastavení pro ten bridging, rychlost a množství materiálu týká i vnějších perimetrů. To si pak ukážeme v nastavení Simplify, ale tady mi to nedá tohle nenatočit a podívat se, jak v tomhle případě ten poměrně vzdálený bridging jak proběhne. Teď jsme na 56 mm, takže ještě asi půl milimetru výšky a už to tam bude mastit. A podíváme se pak na to takhle ze spodu. Jo, jestli se mi to povede. Podíváme se pak na to hezky ze spodu, jak ten bridging bude dělat. Tak, už by to každou chvilku mělo mostit.
Tak uvidíme. Jde o 5 cm, zhruba 5 cm, 4 cm. Tak a už nám to mostí. Vidíte, jak to tam natahuje? Podíváme se na to pak i zhora. Jde zhruba o 4 cm. Tady mám nastavené, že... Víte, že teď přesně nevím, ale myslím si, že tam je... Já mám těch nastavení víc podle toho, o jaké přemostění jde. Myslím si, že tady je stejný materiál, ale menší rychlost. Jo. A už natahuje, vidíte, už natahuje ty vlákna jenom v tom přemostění. Jo, vypadá to, jak to vypadá, jo, ale uvědomte si, že to je 4 cm tekuté vlákno natažené přes vzduch. Jo? Takže docela respekt. Bez podpěry. Prostě to takhle tiskne do vzduchu. A další vrstva, co se na to položí, tak to zpevní a pak už se pojede dál. Na to pole podleskal, zelený mužík zatleskal. První natáhl ty perimetry, ty okrajové, a teď dělá ten, až odjede, tak se pak podíváme i na ten přesah. Pak udělal ten samotný bridging. Jo, to přinosím. Vidíte, že to docela jde, že? Tak a teď se podíváme tady nahoru, jak to vypadá zhora. Ono je to takové říčí, jo, to materiálu tam nesmí být moc, protože by to jinak se svěsilo. A tady na kraji vidíte ten přesah té záplaty, nebo jak to říct, jo, té laty, záplaty. Zaostří. Tak vidíte ten přesah vlastně přes ty podpěry. Jo, že tu záplatu nezačal dělat na hraně, nebo jenom na jednom perimetru, ale zajel si dovnitř, aby ve chvíli, kdy už jel přes tu díru, aby už byl hezky rozjetý. Tak si počkáme na další vrstvu. Takovýhle tisk do vzduchu. Zase taková věda na tom není, ale prostě taky se na tom dá hodně pokazit. Já budu dělat takové video s bridgingem, kde budu dělat takovéhle mosty, nebo jak to říct. A bude jich víc za sebou a každý bude vytištěný s jiným nastavením. A na tom si budeme ukazovat, jak ten bridging funguje nebo nefunguje, s jakým nastavením toho bridgingu, ale třeba i teploty, jo, tak dále. Ale bude to teda zase neveřejné video pro moje zákazníky. Neprčte se, nemusel bych dělat ani tohle. Jinak teda jsem spustil zkušební program, tak teď už pojede. Zkušebně jsem začal prodávat přístup, protože moc lidí se na mě obrátilo, že už prostě tiskárnu mají, ale chtějí přístup k těm neveřejným videím, i když nemají ode mě tiskárnu. Takže jsem spustil prodej takového členství. Zatím je tam těch videí pár a budou prostě přibývat, jo. Na úvod tady to členství bude prostě za jednorázový poplatek přístup i do budoucna ke všem těm neveřejným videům. A za jiný poplatek přístup k těm souborům na SD kartě pro tu tiskárnu, buď Ender 3, CR10 anebo Felix, jo. A se podíváme, až to odjede, jak to hezky přeplátoval. No, čili jednorázový poplatek teď na začátku a v budoucnu, až tam toho bude víc, tak bude systém předplatného. Ta platba bude menší, ale bude prostě se každý rok obnovovat, jo.
a každý si může říct po roce, že mu to za to nestojí a prostě si to předplatné neobnovit, anebo stojí a obnovit. Ale ti, co to budou mít teď už z toho zkušebního provozu rozjeté tím jednorázovým poplatkem, tak ti už to budou mít navždy, ti už se žádného předplatného, jak to říct, nemusí obávat. Jo, takže kdo má zájem, tak mi napište na mail, kontakty máte pod videem a já vám pošlu podrobnější informace o tom přístupu k těm videím. Ale jak říkám, zatím je tam těch videí pár, jo, já jim 7, tak nějak, jo. Ale už si to pár lidí koupilo a psali mi, že jako fajn, no. Takže vidíte, takhle se to přemostění krásně udělalo. Myslím si, že je to velice slušné. Podívejte se, takovéhle velké přemostění bez podpor. Když můžu, tak se podporám jdu. Vždycky to nejde, ale někdy to jde. Tady to jde, jo. Tak jo, no a pak bude i ten vláček, jo. Až já to doladím, tak vám pak ukážu a nazdílím zase ty soubory, jo, pro ty své zákazníky soubory s tím, s tou mou verzi toho vláčku, která je trochu upravená. Přímo v tiskových sestavách. A jestli máte malé mimina nebo vnučky, tak jim to pak můžete vytisknout. Ale to bude samostatné video. Takže tak zatím. Takže bridging v akci. Myslím si, že je docela zajímavé, že? Mě to vždycky baví ten bridging. Tak jo, tak čau.